Dobrý den, jsme mezi starou a novou budovou Národního muzea v takzvané muzejní oáze, což je nový prostor, který tady vznikl přestavbou toho původního silničního propojení, které tady bylo. V tuto chvíli je tu příprava na tramvajovou trať, která povede na Václavské náměstí a na Hlavní nádraží. A to, jak to tu teď funguje, je vlastně výjimečné, protože to tu teď funguje jako pěší zóna, neprojíždějí tu žádná auta. To se ale za několik desítek minut změní, kdy bude sem vpuštěn provoz aut z magistrály do ulice Vinohradské. Bude to zhruba 4000 aut za den a to, jak ten prostor tady v tuto chvíli funguje, tím bude ukončeno. Je otázka na jak dlouho, protože samozřejmě ten režim se dá změnit a bylo by, myslím, záhodno, aby tady tohle náměstí mezi starým a novým muzeem fungovalo jako náměstí pro pěší a ne jako tranzitní silnice.